Ahoj, tady vás Petr Ledvina z WorkSafety.cz. Dneska vám chci představit tady naší novinku, kterou jsme si pořídili pro naše práce, protože děláme teď na jedné zakázce, kde si nemůžeme jako jednoduše vyvázat místa kotvení nebo kotevní body. Tohle je DV200 od ISC, je to mobilní kotvící zařízení, který je určený i pro lanový přístup, vidíte, že to myslím. Dokonce to má i CNTSko, takže v případě nouze může přijít druhý pracovník, nainstalovat si sem dvě extra lana a provít záchranu. Tohle zařízení vlastně se pohybuje po ploše, je zaaretovaný, na konci jsou nějaký závaží a máte vám i tady ten tlumič, je to boží, který na tom kluku vysím, je to skvělý a určitě vám pak pustíme i video, jak to vypadá reálně v práci, jak se tam pracuje. Mějte se hezky a ať se daří.